Ring volný pro první kolo. Matyáš Křen, váha 80 kg, výška 184 cm, jeho záliby box a jídlo, moto, všechno se dá dokázat. Jinak má 3 zápasy, 1 vítězství, 2 prohry, takže uvidíme, jak dneska. Coach is out. Ring volný pro druhé kolo. Pásma. Ale on za
Máme tady konec druhého kola. Takže Martin Homolka váha 81 kg, 187 cm. 6 zápasů, záliby box, kolo, cross training. Takže to máme borce v červeném rohu. Počkáme si na třetí a závěrečné kolo. Takže se připravíme na třetí závěrečné kolo. Coach is out. A ring volný pro třetí a závěrečné kolo. A máme tady konec tohoto duelu. Tenhle zápas se vám musel líbit. Počkáme si na bodové vyjádření rozhodčích. Poprosím borce do středu ringu a známe vítěze a vítězem se stává Červený roh.